Takže já zdravím budoucí mýdlový mástry. Dneska si ukážeme, jak se vyrábí mýdlo. Můžeme to použít jako skvělý vánoční dárek, třeba k těm svíčkám. Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat nějaké formy. Dá se to vylít klidně i do takovýchhle kelímků od pomazánek, nebo já tady mám koupeny formy z AliExpressu. Dá se to koupit i na mýdlovém světě, je to všude hodně. Budeme potřebovat nějaký barvy, já jsem si koupil takovýhle na AliExpressu metalický. Různý barevný. Na mýdlovém světě potom prodávají i tady ty glycerinový. Ty si taky použijem. Ale jestli tam použijí ty barvy do těch svíček. Potom budeme potřebovat odstraňovač bublinek. Jo, to je taky všechno. Z toho mýdlového světa. Stojí to asi 30 korun nebo kolik. No a mýdlové hmoty. Těch mýdlových hmot je taky spousta druhů. Já tady mám tady tu transparentní. To hodně obarvuju, používám jakoby na tu vrchní vrstvu. Potom tady mám mýdlovou hmotu s medem. Ještě zbytek. Tady mám mýdlovou hmotu s africkým mýdlem. A tady mám s bambuckým máslem, no, tohle taky budeme používat. Asi tady tyhle dvě dneska budeme používat. No a potom nějaký skleničky na rozstavení toho mýdla. A to je asi tak zatím všechno, ukážem se, jak se to dělá. Takže nejdřív si nakrájeme tu mýdlovou hmotu na takový drobný kousky. A to jde blbě tou jednou rukou a potom to dáme takhle do skleniček. Jo. Záleží, kolik toho budeme dělat. U toho budeme dělat asi dost. Takže to takhle tam narvem. Posléze to necháme rozpustit v mikrovlnné troubě. Čas, jak dlouho se to bude rozpouštět, to závisí samozřejmě na množství. Ale je důležité si pohlídat, je důležité to sledovat. A jakmile to bude se rozpouštět a bude to stoupat nahoru, tak to okamžitě vypnout. Jo? Jak to začne jako kdyby pěnit, protože potom to mýdlo jakoby vypění. A i když to mýdlo se normálně povede, všechno v pohodě, tak ztratí jakoby funkčnost, nebude dělat tu pěnu na těch rukách potom. Jo. Ono se jakoby nic neděje, když to začne, když se to stane, to mýdlo se normálně podaří, akorát to nebude prostě mydlit, no. Takže potřeba to sledovat a zavčas to vypnout, jakmile to začne jakoby bublinkovat a jít to nahoru. Což je teď. Jestli to tam šlo vidět. Takže mýdlovou hmotu máme tady rozpuštěnou, tady tu transparentní. Takový hustisko. No, nasypeme tam nějakou barvu. Tady dáme tu zelenou. Dáme tady na ten stromeček vánoční. Takže tam fakt stačí pro třeba 3-4 kapky. 5. Zamícháme. Teď si dám tady tu třeba metalickou modrou. Mám takový efekt se třpitkama. To tam možná přehnal. Pořádně zamícháme, promícháme. Toto trochu trvá díl. Mně se ta barva rozpustí, jak ta glycerinová. Je to takový efekt. Je to taková metalická barva. No a chvilku asi počkáme, až to trošku schládne. Ono to teda už moc. No to chládne teda rychle. No, chvilku počkáme, až to schládne, přidáme barvu. Takže opravdu po pár minutách nám to dost schládlo, je to určitě rychlejší záležitost jak ty svíčky, jo? Je to prostě rychlovka. Teď tam přidáme teda
tu vůni si stačí, co já vím, 10-15 kapek, ať to trošku voní. Promícháme. A nalijem do formy. Nalijem to tady do toho. Nalijem to tak do půlky, pak to zaluju ještě tím transparentním bílým. Tak. A teď musíme použít ten odbublinkovač. Vidíte, že tam jsou prostě nějaký bublinky. Až to takhle šplíchneme, tak jsou pryč. A ještě se nám to líp spojí s tím druhým mýdlem, jo? Že to má takový pojící účinek. Je super věc. No, teď tady máme tu modrou metalickou, nalijeme do forem. Ten stejný postup. Zalím tady ty andílky, tady ty klučičí. Bublinkovač. Počkáme asi, co já vím, 10 minut, než to zatuhne, a pak tam nalijem tu druhou vrstvu. Takže 10 minut uteklo jak voda. A jdem si rozpustit teda tu bílou hmotu. Já jsem tady mezi tím zalil ještě červenou, tady ty zbývající ty dívčí handílky, jak to mám říct. No a teď rozpustíme tady tu bílou hmotu. Mezitím nám to tady určitě zatuhne. A zalijeme to všecko tou bílou hmotou. Takže už to tady mám zalitý. A ještě tady jsem potřeboval tady nějaký zbyteček. Takže tady nakápneme ještě tu vůni. Určitě bych tím nešetřil. Záleží, na jaký použití to bude, jestli to bude třeba do skříně k oblečení, aby vonělo, tak určitě tam to vůně dát víc. A zamícháme to zase. Zalijeme. Stříkneme bublinkovač a počkáme. Jinak když to takhle zatuhne, ty zbytky toho mýdla, tak to určitě nevadí, dá se to zase znova rozpustit, není s tím žádný problém. A když to potom ta sklinka bude prázdná, dá se to dát jenom do myčky, ono se to vymije, že jo? Je to blbý mýdlo, takže ono se to vymije. Přítelkyně občas teda nadává, že s tím dělám bordel, ale mýdla se ve finále líbí, takže je to v pohodě. Takže počkáme teď chvilku, až to stuhne. Dá se to určitě urychlit i tím, že se to dá dát do ledničky. My teda počkáme a pak si ukážeme ten výsledek. Takže zhruba po hodině tuhnutí. To teda zkusíme. Jo, už je to tvrdý, takže to zkusíme teda. Poukneme na to, jak se nám to povedlo. Takže tady máme takový modrý mýdlko. Tady máme ten stromeček. Mrkneme na to. No, tak ten je pěkný. To je moc hezký. Oni to teda úplně nádherně. Andělíčky.
modrýho. No, krásný. Tady už mám jedno mýdlo zabalené do potravinářské folie. Ještě to dám takhle do takovýhle sáčku. No, přihodím ke svíčkám a super dárek k Vánocům, si myslím.